Zdravím, dámy a páni, již jdeme na čtvrtou kapitolu. Nevím, která nás bude teď čekat, ale uvidíme. Snad to bude něco v pohodě. Takže po motorkarty přichází běžná rutina. První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, roznášel vzkazy. Chlapi machrovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život v Salieriho bandě nesemele. No tak. Věděl jsem kvůli. Máte na lopatkách. Ty jsi to my? Jo. No tak, čeká, ještě čiše. Máš trochu páry, jdi do díky. Něj. OK, jdeme za šéfem. Za panem Donem Salierim. Jsou tady nějaký časáčky. Sam nemůžu. Nikam někam nemůžu, tak je to stejně funk. No, takže jsem šel nahoru úplně zbytečně. Jo, ty jdeš teda pomaličku. Stejně se máte oši. Omlouvám se za zpoždění. Sedni si. Dnes vás čeká výběr, hoši. Takže ty budeš řídit Tome, Pauli a sam obstarají zbytek. Bude to rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližujte. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cenou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochrání. Klávání hrát přenechte Morelovi. To není náš styl. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má. Tak za ním zajdi. Takže než za Vinnym a pak... Nejspíš chce vykládat, jak před 20 lety sejmul nějakýho chlápka. Takže nejdřív za Vinnym a pak půjdem za Ralfem tady do garáže. OK. Zdar hoši. Moc kecáníčko. Jo, na tebe čekám. Hele, vzpomněl jsem si na tebe. Nosil jsi někdy bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. Jasně, tak to se nepočítá. No myš takhle na ten terč. Dobrý postoj, vypadáš drsně. A teď cvak, cvak, cvrásk. Mozek po celý zdi. Fajn, teď zkus nabíjení. Otevři komoru a jdi na to. A ještě něco. Nesmí bejt vidět. Zastrčí za pásek. Okay. Tak můžeme. Až se začne střílet, za něco se schovej a neposer se z toho. Díky, Vincenzo. Vážím si toho. Hele, Vincenzo jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe Vinny. OK, sorry, Vincenzo, teda Vinny. Tak jo, jdeme za Ralfem si pro nějakou káru nabušenou. 30. let, jdeme na to. Tady něco je? Novinky 29. října 1930. První rok od krachu. Teda to jsou 40. leta. Nejhorší paniky na Wall Street v mírové historii uplynul dnes již rok, ale nezdá se, že bychom byli z širší ekonomické deprosovenku. Zaměstnanost dosáhla tento měsíc 8%, ale vzhledem k přetrvávajícímu trendu krachujících podniků, bank a hospodářství, někteří ekonomové varují, že by se toto číslo mohlo v nadcházících letech zdvojnásobit, či dokonce strojnásobit. Sociální fotografie zachycují i významná místa jednotlivých států. Ale co je pro něj ztráta několika autáků? Tak jo, Ralfe. Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak rovnic. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno.
Sleduj. A... Uč se. Ty jsi normální kouzelník, Ralfe. Tak jsme se naučili krásně, budeme kat auta bez tak, Tome, ukaž takzvaného loktu z okna. Poprosím, Tome. Tak. No tak. Jdeme na to. Fajn, už se chytil. A máš to. Díky, díky, Ralfe. Tak se mějte, Tommy. Jako první je Al. Ten má pekárnu na Longman Street. Víš, kde to je? Vlastně nevím. Al se zase spozdil? Ale to mi jo, já nevím. To je blbý. Jde doprava, OK. Jdeme na to. Jdeme. Tak jsi úplně blbá. Takovým nárazem rozbrečíš Ralfa. Kdyby šla rovně, pane... Potřebujem pomoc! Ježka, vole, Itálii, kde... Všimli si nás, fízlové, Tome! Se cesty, fízli! Dělej! Jako by se stalo. To tady nenajdem cestou nějaký. Asi v pohodě. Tady mělo by být. Už nevidí. Tak se mi to líbí. Tak fajn, tady to je. Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Okay. Když se chtějí být, musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Jen se mě drž. Okay. Tohle vlastně menší změna oproti normální jedničce, že jdete i do těle těch míst jakoby s nima. Sorry. Pauli, jak se máte? A nejlíp. Myslím, že tohle to přečtu. What happened? Vážený pane Bertorelli. Tímto dopisem vám oznamenuji, že jste se dostal do prodlení vůči dohodnutému splátkovému kalendáři. České posplatnosti od 15. července 1930. Žádosti o uhrazení tohoto dluhu jste dosud ignoroval. Pokud obdržíme celou částku do 2 týdnů, nebudu mít jinou možnost, že dát bance pokyn, aby zahájila proces exekuce vašeho bydliště a sídla podnikání. Pravte prosím příslušné kroky. Christopher Marcino, ředitel Grand Imperial Bank. Ha, ta už tak malá není. Začíná být protivná stejně jako její babička. To rád slyším, ale... Fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Mňamy. Mňamky. Výborně. Samý mňamky. Jo, máme nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň, kde jsi. Tenhle měsíc je to slabý, Samé. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale já přece vím, že bys nám nic netajil. Ale je fajn, že máš starost. Kde jsou ty brachy? Infam, Fitus, Vojči jsou pjatej sangur. Na stole, hnědá obálka. OK, jo, mám je. Schrábni to. Via di qui. Lasciate in pace. To víš, že jo. Nerozumím tě ani slovo. Mami. Tak zase za měsíc, ale. A dej vědět, kdybys něco potřeboval. Co? Ale. Jasně, Samé. Jasně. A pozdravuj od nás mámu, jo? Pohoda. Jdeme zpátky do auta. Rád jsem vás zase vidět. Okay. Tak Samé, ale pohni to svojí prdelí. Jo, kdo je další? Tak fajn, další na řadě je Eugene, čínský obchod na Tallow Street. On ještě žije? Drží se, ale prej to přebírá jeho synovec. Aha. Budu muset přidat. Hlavní, ne, co provozoval tenhle další kšeft, se vlastně nejmenuje Eugene. Je to Číňan, ale zní to jako Eugene. Takže mu tak říkáme.
Paulí mu tenkrát narval hlavu do pokladny. To bylo v 27. Jo, byla to sranda. Od té doby žádný problémy. Když se koukneš, pořád tam tu krev uvidíš. Nejde to smejt. Ježel, jen si zatru. Pár takových lidí si držíme, aby bylo gengům v čínský čtvrti jasný, že je to pořád naše město. Ale toho Eugeneova synovce neznáme. Možná mu to bude nutný vysvětlit. Jak moc? Mám zprasený pravý ty ve světlo. Tak ty vole. Neuvěřitelný. A víš, že jo. Vy chodíte jak totálně ty vole, nevím. Když jedu já, nikdo nesmí přecházet, chápete? Tohle to totiž nezajímá. Tak jsme asi zde. Tady to je. Tenhle si obstarám, Same. Jseš si jistý? Jsem si jistý. Rozumíme si? Takže mu celá rozohněná vyprávím, že máme novej podnik. To si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulím nahromadí pára, musí někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bej. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš být velkým samotářem. Pak je spokojený. OK. Teď si ten Eugeneův synovec asi moc neužije. Když se Paulí rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil na vozejku. Wow. Dobře to tam rachtá. Má normálně... Už jde. Je to rychlík. Tak co, Pauli? Jak to dopadlo vůbec? Jeď, než se to ukážou cajti, Tome. Další na seznamu je Bill z motelu. Eugeneův synovec nám zaplatí příští týden a přidá k tomu malej bonus. Jak je na to? Bude v cajku. A co pokladna? Jo, tak na tý je kapka krve. Kapka? Nic, co by nedokázal setřít, až se zase postaví na nohy. Pohodě. Tak jo. Vyrazíš s náma zase někdy, Tome? Mohl by si poslechnout další historky o čínských synovcích, co musí trhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Nic okay. Těžkýho. Co myslíš tím? My jedem na venko. Nevím. Dobrý. Přijde mi, že vám to jde samota. Třeba mě to půjde taky. Takže by to zvládnul každej? Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš? To přece netvrdím, Same. Já... Děláš to jen jedinej den. Nemáš páru, co musíme dělat? Nemáš páru, jak to musíme udělat? Same, asi bys měl... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr? Takovýhle machírky posílám na Krchov. Myslím, že by ses měl omluvit, Tome. Tak omluvit, jo? Já bych se jí omluvil, kdybych neviděl, jak se mnou chcete vyjebat. Dostal si ho, Same! Dostal si ho! Až odsud cítím, jak jsi nasral do kalhot. Ne, nedostal. Když nastoupil malej Tony, měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Tam musí jo, taky jet, to je neuvěřitelný. OK, tak to jo, v tom případě all right. Už jsem myslel, že se k něčemu bude schylovat, ale to tak v pohodě. Jak já to tady venku nesnáším. Ty to nesnášíš skoro všude. No jo, ale tady hrozný. Jak to, že vybíráme i takhle daleko z města? Občas taky ty spajky nejbezpečnější pro obchody, pro karban, prostě pro většinu našich kšeftů. Dneska můžeme čekat velký prachy. Chlap je zadlužený. Jestli to nebude balík, šéf bude nasranej. Jo, tohle místo generuje pěkný zisky.
Největší balík často vyděláš na místech, o kterých bys dvakrát pohledem nezavadil. Jsi za trup. V tom hotelu přišli na životní kšeft. Pro kubánský rum je to poslední zastávka před Lost Heaven. To se vozí tak daleko? Jasně. A díky tomu ho my můžeme prodávat tak draho. V Billovém hotelu teď probíhají všechny předávky. Salieriová jde pod ochranou, ale pouští tam... Clear. Morela, aby byl klid? Jasně. Navíc je to tak daleko, tak clean. Že je to každému brdle. Dokud se čistě, to všem ponese prachy, nikdo se do toho srát nebude. Ne, já už asi vím, o co tady jde. Že bys neměl slabost pro přírodu, Pauli. Vraková ta benzínka, ne? Pro přírodu, pro venkov, pro město. Jak já to tady nesnáším. Jako když se musíme brodit polem, aby jsme si přidali nějaký skurvený chlast. Vždycky skončíš poklena ve sračkách a k tomu je tma a zima jako kráva. A proto je dobrý, že tě tu máme, Tome. Můžeš dělat všechno, co Pauli nesnáší. S radostí. Tak fajn, tady to je. Konečně. Počkej na nás tady, Tome. Okay. Jsme zpátky. Dobře. Pohodě. Vůbec nikam nespěchejte. Tome! Kurva, koupil jsem to! Vy jste, pane Pauli! Věřit Salierimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? A nezkoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tví kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká! Dostaň sama ven! Dobře. Vydrž. No, tak jdeme do pro sama, no. To se určitě bude hodit. Tej býval pes, ne i? Příště mu to řeknu. Neví vůbec nic, je tady ticho jak v hrobě. Je tam. Pojďte sebou. A haleme se. Nemáš kam zdrhnout. Udělám s tebou krátkej proces. Tak máme na boji ještě jeden. Rozřežu tě, budu se dívat jak krvácí. Jída. Ještě jeden by ten měl být. Bez zvuku. Máme náboje. Je to čisté. A už někdo jde. What the fuck? Musím si nabít. Start jeden. Tak vylez.
pohodě. Same? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj! Dáme tě zase dokupy. Máš tu hej pořídek. Odo, hezlo. Sebral ty prachy, Tome. Já toho šmejda chytím. Uvnitř. Je dobrej. Dobrej. Jedu. Už jedu. Spajky. Počká, cože? Au. What the fuck? Tak tohle asi nešlo podle plánu. Veď k cíli, super. To asi nestíhám. OK. Je poslední kontrolní bod. Kdybych se nevyboural, že jo, samozřejmě. Jak pán. Kde je sám? Uvnitř, je dobrej. Tak mazej pro ty prachy! Ne. Co už pojedete? Jo, ty už za mnou nejedou, v pohodě. What the fuck is going on? Dobré, ještě v pohodě. Už je pryč, no to nevím. Jsem přímo za vámo. Hopla, hopla. Ten už začíná čoudit, ne? Je to. A je to. A je to. Tehdy mi došla skutečná cena. Co to obnášilo dostat se do nás? Měl jsem se sebrat a vypadnout. Ohledáme autíčko.
ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi. Oh, aha, tak další kapitola za náma, dámy a páni. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, ten už byl trošku delší. Nezapomeňte hodit like, se nechal komentář, sdílet mezi své přátelé a uvidíme se další kapitoly. Takže my, vlastně, to bylo.